já vás tady vítám. Moje jméno je Kristýna Baštářová. Tadle ta moje přednáška bude obsazení, tak se trošičku jako bude vybočovat z toho, co jste asi dneska řekne nebo řeknete. Nicméně si myslím, že se vás to taky dostýká, jakož asi při práci většina z vás bude sedět. Zabývám se čistě, jsem se specializovala na kompenzaci toho sedavého zaměstnání a říkám si fit coach, protože to tak nějak, nechci si říkat trenér, nechci si říkat ani fyzioterapeut, takže jsem něco mezi, takže jsem takový, pokud máte nějaký problém, který ještě není fyzioterapeuta, tak já jsem schopná ho vyřešit, a nebo pokud jste po fyzioterapii, tak potom jakoby po rehabilitační péče, tak jsem taky jakoby na řadě já. Tak, když si rozebereme váš den, tak budu předpokládat, že spát se má 6 až 9 hodin, takže jste s průměrem na nějakých 7 až 8. Z toho budu vycházet, jo? Dobře, je mi to jasný. Tak, potom, když si vezmu takovou tu ještě zavedenou klasickou pracovní dobu, která je 8 hodin, kde... která většinou bývá 8 hodin, potom do té práce ještě nějakým způsobem jedete, což taky většinou bývá nějaký pasivní způsob, při kterým člověk sedí. A z práce taky sedí na obědě, asi bude taky sedět. Tak, někdo z vás tady chodí pravidelně sportovat? Fajn, každý den? Tak dvakrát do roka, jasně. Takže každý den tady byl tak 3 lidi, jo? Dobře. Takže to je trošičku málo, tak tady, co se týče toho zeleného políčka, tak to tady splnilo tak 3 lidi z téhle místnosti. No a potom po práci asi jdete zase pracovat, jestli jsem to pochopila dobře. Nebo třeba jdete na film se podívat, do hospody, jste doma na gauči u televize, cokoliv, předpokládám, že zase sedíte. Jo? Takže když se kouknete na celý ten koláč toho vašeho dne, tak vy vlastně většinu toho dne prosedíte, což je nějaký pasivní způsob života. 3 z vás mají nějakou hodinku pohybu, což asi, jako jste tady chytrý lidi, se spojíte, že to není pro to tělo úplně to nejlepší. Co se potom děje v tom těle, teda když pokud vy máte ten pasivní jak kdyby den? Tak, jedna z věcí je statika. Když si zlomíte ruku, dáte si ji do sádry, aby se vám ta ruka, ta kost takoby srostla, tak nejen, že ta sádra vás nějakým způsobem drží zevnitř, ale to tělo vás nějakým způsobem fixuje, teda ta sádra vás drží zvenčí, tak i to tělo vás fixuje vlastně zevnitř. Takže to znamená, že ono vám vlastně nějakým způsobem jakoby proroste tu tkáň nějakýma jinýma pohybovými tkáněma, takže potom, co vy tu sádru sundáte, tak nemáte takový rozsah toho pohybu. To protože to tělo si řeklo, že když tu ruku nepoužíváte, že chcete mít v této pozici, tak ono vám pomůže a v té pozici vám ji prostě podrží. Takže pokud vy sedíte nějakou dobu v té jedné pozici, tak to tělo si taky řekne, aha, ok, chceš být tak já tě tak prostě zafixuju. A pak je tam princip kyvadla. To znamená, že když si představíte, že máte nějaký koště na ruce a takhle s ním budete balancovat, tak nepotřebujete prakticky žádnou sílu, je to krásně udržitelný. V momentě, kdy to už nějak víc vychýlíte, tak se musíte zasnažit. No a pokud to koště chcete udržet nakřivo, tak potřebujete nějaký záchytný systém, nějaký lana, který to tam udrží. A tenhle záchytný systém, ty lana, jsou právě, když se to převedeme na lidský tělo, svaly. Takže pokud vy nemáte osu i v tom sezení, nebo když stojíte jakože ucho, rameno, kyčel, koleno a kotník v jedné přímce, tak pokud já si nějakým způsobem někam vychýlím, třeba už jenom s tou hlavou, vysoký ty SMS-kový krky, známe, tak nějakým způsobem přetěžujete skupiny určitých svalů a už tam zase vznikají nějaký svalový disbalance. No, pak je tady další věc, že pokud vy sedíte a nesedíte rovně, tak si nějak nemáte šanci nahodit správně, jako kdyby ten střed těla, aby pracoval. Co to znamená? S tím jste se asi... Nechci vás nějak podceňovat, ale se nesetkali. Nejdůležitější sval na břiše nejsou ty buchtičky, jak se možná myslíte, protože to je na všech plagátech a tak, když tam jsou ty borci takhle vyrýsovaní. A nejdůležitější sval je transverzus příčný, který má ty vlákna vlastně takhle kolem dokola. Takový pás to dělá. Víte někdo, k čemu je podstatný tady ten sval? Co? Ne? Tuším. Nechci se ztrapnit, jasně? Ten příčný sval, co je vlastně takhle kolem dokola, tak pokud on je nějakým způsobem funkční, tak vaše tělo, ten střed, ten core, jak teďka bylo hrozně moderní furt říkat, posuneme core, tak ono vám vytvoří vlastně takovou stabilitu. Vy, když si představíte, že máte nohy,
pak máte hruď a všechno to vám spojuje jenom páteř, takže mám taková tyčka a najednou tam chybí, jako kdyby ty další, jo, tady máte žebra, všechno, prostě systém kostí a tady máte jenom tu páteř a tenhle ten příční sval, který je tam nejdůležitější, který vás drží pohromadě. Je to jasný? Mám taková představa. Já jsem dostala půl hodiny, takže to tady nemůžu moc rozebírat. Takže, potom tam jsou ještě další svaly, bránice, což je hlavní nádechový sval. Tohle to už byste možná mohli vědět, kam se dýchá. Všude. Do břicha. Jak kdo bude dýchat všude. Pokud budete dýchat do hrudníku, nahoru, nebo kamkoliv jinam, tak je to špatně, protože v tom případě ta bránice vlastně jde nahoru místo toho, aby šla dolů. To si pak ukážeme na dalším obrázku. Vaším cílem je mít vlastně pánev přesně naproti té bránici, což znamená, pokud já se postavím takhle, tak vlastně simuluju tady ten obrázek, kdy se ta bránice naklopí takhle, pánev se naklopí zase takhle a potom jsou z toho takový ty vyvěšený, povolený břicha. Když se potom nadechnete, tak tady vidíte ty šipky, že vlastně jdou jakoby mimo to tělo, když to tady, to funguje potom jako píst. Takže když ta bránice klesne, tak vám potom ještě za účastí těch ostatních svalů, o kterých jsem mluvila, vlastně vytvoří nějaký nitrobřišní tlak a vy máte právě podpořenou i tu páteř zevnitř. Nejenom, že to drží jenom chudák ta páteř a nějaký ty svaly okolo. Dotazy? Já doufám, že to aspoň trošičku jasný, jenom jsem vám chtěla tady načrtnout to tělo, jakým způsobem funguje. Tak, co je další aspekt? Co je další aspekt toho, pokud vy nějakým způsobem nemáte aktivní sval, tak je únava. A tady toho pána jsem si fotila večer, říká se, můžeš marit, jsi v hrozném stavu, ty musíš okamžitě začít cvičit, tak ráno teda přišel celý vyděšený a ráno se mnou podívala a říká mi, jsi v pohodě. Byl úplně rovný v pohodě a nic mu nebylo. Tadyhle se prostě na tom krásně vidí, že když člověk unavený, tak to tělo mu jako tak jako říká, hele, já už nemůžu. Tohle to bylo focený, když jsem mu řekla, postav se a stůj normálně, jak by se stál prostě přirozeně. To stejný jsem mu řekla i ráno a bylo to úplně jakoby nebe a dudy. Takže hlídat se, jako kdyby jste unavený, protože pokud jste unavený, tak už se v životě nemůžete posadit rovně, protože už nemáte ty svaly, nejsou na to prostě ready, neutáhnout to. Tak. Vy se teďka smějete, ale ještě jste mladý. Tak, vy máte vlastně na výběr. Buď to budete pokračovat dál s tím, že se budete modlit, aby evoluce byla tak milosrdná k vám a byla hodně rychlá, abyste se vlastně zpátky přizpůsobili k tomu, že budete sedět a to tělo se vám tam jako nějakým způsobem vytvořilo, že to bude úplně geniální prostě uspůsobit na to sezení. Teďka jsem zatím geniálně uspůsobený na vzpřímenou chůzi a všechny různý druhy pohybů. A nebo potom můžete nějakým způsobem začít trošičku na tom pracovat, abyste do budoucna neměl taky problémy jako tadyhle ten pán. Může Filip zvednout ruku, mě by zjímal, který to je. Dobře. Tak, co on tady má, tak tady ten hrbolek třeba, to je C7, to je právě potom hodně vylezlý u těch lidí, co mají SMS-kový krk, to je ten poslední krční obratel. A potom tady jsou nějak naznačený karpální tunely, tady jsou naznačený hemoroidy, tady je nějaká ochablá nožička, která nemá žádný svaly. Potom to povolený břicho, o kterém jsem mluvila, ten hrudník si můžete všimnout, že je takový jako hodně splácnutý dovnitř, protože on vlastně nemá kam se jako otvírat, když je to všechno takhle zavřený. No a ztratil přirozený zakřivení páteře, to už se přizpůsobuje právě jako na to, že bude v celou dobu jen takhle sedět. Tak, když to rozvedeme víc, ty zdravotní následky, to, co jste tady rozebírala vlastně, tak máte v tom levém sloupečku, což pokud vy RSI víte, to jsou ty opakující se pohyby, takže vy, když jezdíte s myší takový ty mikropohyby, nebo děláte, máte dva monitory a furt se budete takhle na jeden jakoby dívat a furt opakujete takový pohyb, tak se tam potom vznikají z toho přetížení nějaký další potíže. Potom, jak jsem se bavila o té statice, vadní pozice se ještě rozeberem, izometrické zatěžování, vy jste vlastně pořád v tom předklonu. Jo, to byla ta vyosená násada od koštěte a nepoužívání plného rozsahu pohybu. Vy jste furt takhle, nechci vás nějak podceňovat. Vlastně si furt jenom jakoby něco berete a málo kde jako někomu něco dáte. Jasný, jo?
Je v tom velký rozdíl, protože vlastně tenhle ten pohyb zapojete akorát vnitřní fixátory, na tenhle ten pohyb zapojete vnější rotátory a fixátory lopatky. Takže to je úplný opak. Potom, z toho všeho, jak vy se vlastně chováte k tomu tělu v tomhle mým sloupečku, vám vzniknou dost pravděpodobně aspoň 1, 2, 3, něco dalšího. 2, 3 až 20, tady z těch obtíží. Čím je člověk mladší, tím samozřejmě má méně problémů, akorát teď už to taky neplatí, protože se k mi dostávají klienti, kterým je třeba 20 a už ty problémy mají, protože ty mladší generace, jak sedí u počítače už od malička, tak jsou na tom dost bídně. Asi, kolik máme času? Jo. Není tam všechno samozřejmě. Já bych se tady zastavila u těch spazmů. To znamená, že vy, když se přetížíte sval, tak on se vlastně stáhne a stuhne a pak to bolí. Co se týče lidí, co nejsou zvyklí sportovat pravidelně a řeknou si, já bych pro sebe měl něco udělat a jde si třeba zaběhat, tak potom bude asi tak týden naříkat, že ho všechno bolí. Protože ten člověk nezná... Měsíc, jo? Ten člověk nezná svoji míru a tím, jak není zvyklý, tak on to strašně rychle přestřelí. Nemá jako kdyby to cítění pro to tělo a hrozně rychle ty svaly, jak nejsou zvyklý pracovat, tak se prostě velice rychle jako kdyby unaví a dostanou se do nějaký křeče. Sportovci to takhle nemají, ty prostě vydrží jako mnohem víc, takže tam potom jako kdyby to chce začínat zlehka a ne se třeba rovnou vrhnout na crossfit. Hypoaferentace. Tam můžu mít i za následek třeba to, že ten problém máte a přitom o něm nevíte, protože ho necítíte. Vy tak jako kdyby tím, jak to tělo nepoužíváte, nemáte ty podněty zvenčí, nespracováváte je, tak vy vlastně potom jako kdyby ani tušíte, kde ta ruka se zrovna nachází, nebo nejste schopný mi říct, jestli máte zrovna rovně záda, nebo jestli jste vyhrbený a tak. Vám to prostě přijde všechno tak, jak kdyby posunutý. Ty receptory už jsou takový jako líný a říkají vám i něco jiného, co vůbec nemusí být pravda, jakoby stotožený s reálem. Cukrovka, rakovina, jasný, osteoporóza. Voda. Bolesti hlavy, ty jsou s tím taky hodně často spojený, právě kvůli tomu vadnému držení. Ta hlava má, kolik má kilo? 6 kilo? 4 až 6 kilo může mít? Možná to už je moc. Je to jako od kusu, jasně. Každopádně je to dost kilo a když si představíte, když byste někomu chytli hlavu, tak je to fakt váha. Víte, proč třeba některý židla nepotřebují, nebo proč nejsou tak důležitý opěrky u židlí? Jakoby. Jo, vy když stojíte, tak vám taky nikdo taky nedrží hlavu. Ježišmarja, ty stojíš, musíš si podložit hlavu. Jo, když to máte v ose, tak to krásně jako všechno udrží. Navíc teďka ty židle se všechny dělají tak, jak už se přizpůsobují těm lidem, co mají toho předsunu. Když tam se normální člověk, tak mu tu hlavu taky tlačí takhle dopředu. Když se to, aby to fungovalo jako zpětně. No a ty svalové disbalance. Ty svalové disbalance, to nás bude hodně trápit. Tak, já jsem si namalovala nějaký takový typický pozice, co jsem odkoukala od lidí, co často sedí. Čekala jsem Filipe, ale dobře. Já si myslím, že se tam najdete všichni, tam ta poslední je typická spíš pro slečny. Když tam přijde ta babička, tak je píchne mezi ty lopatky a řekne narovnej se, tak po něm dělají tohle. Takže tam je to zase jako přetížený opačným směrem. Nicméně vy si můžete právě všimnout, že vlastně to tělo zatěžujete pořád jenom jedním způsobem. To, že sedíte navíc, ještě vám jakoby zkracuje nějaký konkrétní skupiny svalů, si teďka nemá smysl se s tím nějak rozebírat. A to, co vám ochabuje, tak jsou právě ty, co jsem tam nakreslila na tom, kde jsme dýchali do břicha a mezilopatkový. Co z toho potom vlastně vzniká, tak jsou nějaký ty problémy, jako že máte vadný držení těla, zablokovaný záda, vyhřezlý plotýnky, bolesti hlavy a podobně. No, statistika tam mluví docela jasně. Když se podíváte, je docela zajímavý. Tohle je z roku 2013. A nemocí dýchací soustavy, což je chřipka, takový ty věci jsou sice nejčastější, kde jsou vlastně lidi doma, protože nemůžou pracovat, tak ty mají nejčastější výskyt, což je nějaký 500 000. Ale nejvíc lidi stráví doma kvůli právě nemocem svalové kosterní soustavy a pojivový tkáně, což je jako 16 milionů dnů zaznamenaných případů. To nepočítám živnostníky, když něco bolí, to se asi jako nebudou doma. Nebudou nepracovat takhle, budou pracovat, když je bude furt něco bolet, protože je prostě živnostník.
16 milionů dnů stráví nahlášených jakoby ukončených případů za 2013. Když se pak jenom ptají pro představu to těhotenství a porod s tím porovnáte, tak mi přijde hrozně vtipný, že zaměstnavatel nechtějí zaměstnávat ženy, protože se bojí, aby nešly na mateřskou, protože nebudou moc pracovat, ale přitom jako tady ten sloupeček je mnohem, mnohem větší. Tak, přínos pohybu. Chci tu myš pryč. Takže, když budete dělat jakýkoliv pohyb, jakýkoliv sport, aspoň něco, tak vy si zmírníte nebo se vyhnete těm potížím, co jsou v prvním sloupečku. Je to úplně jedno, co hlavně, když se budete hejbat. Tak aspoň trošku správně. A pokud už máte třeba nějaký z těch problémů, tak už je dobrý tam zařídit nějaký profesionální cvičení, který se tím nějakým způsobem zabývá, specializuje se přímo na to. Takže to znamená, pokud už je nějaký vadný držení těla, což je odchylka od toho dvakrát SVT prohnutého, tak už je dobrý to řešit. Tam jsou nějaké normy, jak by to dvakrát SVT zahnutí mělo vypadat, takže pokud jako my jsme taky dvakrát SVT a máme to úplně prohozený, tak to nebude úplně ono. A potom právě ty svalové disbalance jsou strašně pro vás, ty lidi, co to mají, tak takový jakoby náročný na to s nima bojovat, protože oni vás furt nutí jako do toho pohybu, co máte vlastně naučit, na co jsou ty svaly připraveny. Třeba lidi, co takhle hodně často pracují u počítače a jdou do posilky a první, co začnou dělat, tak je jako, že dělají ten bench press, což dělají celý den mají ruce před tím tělem. Místo toho, aby dělali jako třeba právě to, že někomu něco dají, takže to rozpažování. A posilovat ty opační slavy, co jsou ochablí. To jim nepůjde, takže oni to nebudou dělat. Takže furt budou, jakoby, pojedou to svoje, v čem se prostě najdou. Tak, k ergonomii nebudu se to asi moc vyjadřovat. Máme na to málo času. Ty obecní zásady, které bych tady stejně řekla, tak najdete na internetu spousta. Tam potom jde spíš o to se nějak zamyslet nad tím, jaký mám držení těla, kde mám problém, kde, jak držím krk a takhle, s čím vlastně pracuju, jak mám krátké nohy, dlouhé nohy a tak. A potom to podle toho, jak kdyby nastavovat. Jo, tohle to všechno platí, to, co najdete na internetu, spíš pro ty lidi, co jsou v pohodě. Ty, co jsou v pohodě, jak to většinou moc neřeší. Tak, momentálně jsem založila ještě společnost Reset, která se zabývá čistě tím kompenzací toho sedavého zaměstnání, funguje po celé České republice, kde se vlastně přijede do té firmy, tam se nastaví nějaké pracovní místo přímo pro ty lidi, cvičí se v té kanceláři, takže oni nemusí nikam chodit a všechno to zaměření vlastně tady na ty lidi. Tak, ještě jenom ukázkový případ. Tohle je můj klient, jenom aby nedošlo k komilu před, po. Já vím, že to tam asi moc nevidíte, ale tady si můžete všimnout té křivky, kde on má přehnanou kyfózu, takový hrb na zádech. Jenom podotknu, že to je zase focení opět, postav se, jak je ti přirozený. Tohle je stejná fotka po roce a zase, jo, má už tam ten hrb, už jsme nějakým způsobem vycvičili, že už je to o dost lepší, plus jsme tam ještě zlepšili držení té pažní kosti, kterou on měl takhle a už to aspoň trošičku otvírá. A tady to, jak má to bříško vyvalený a tady ty žebra vylezlý, tak tady už se nám to taky rovná. Takže tam aktivujeme právě ty hluboký svaly, o kterých se pak může ten hrudník vlastně opřít. Jo, tady to prso mu vlastně vylezlo ven, že má výš tu bradavku. Vidíte to tam? Super. Ale tak těch, aspoň těch zad jste si všimli, ne, jaká tam je linie. Aha, nebo na Filipovi třeba. Tak, já vám děkuji za pozornost. Jestli máte nějaké dotazy, tak jsem s nima na mě. Aha. Anonymous, jasný. Jo, mám to na to odpovědět? Tak ano i ne, jasně, pokud mám to vyvalené bříško, nějaký tuk tam asi vevnitř bude, ale dá se, i ty tlustý lidi můžou mít plochý břicho. Pak se mi to všimlo taky ty kočky, jak jsou takhle úplně stažený v pase a tady to břicho mají stejně vyvalený a tlustý přitom nejsou, tak to je přesně ten případ toho, že to břicho tam nepracuje tak, jak má, protože oni to vtáhnou tady. Ano. Bych se chtěl zeptat, jako, jak je to třeba s prací ve stoji, jo. No.
Je to super, jenom bych tomu ráda řekla, že vy pokud chcete sedět, je to fajn, ale měli byste střídat ty pozice. Stejně tak byste měli střídat i to, jestli stojíte, nemůžete prostát celý den, zase je dobrý si odpočinout a třeba se sednout. A v takové té rovné pozici, co tam ta paní třeba seděla, tak je dobrý vydržet, já nevím, 30 minut, 40 minut a pak to zase svičnout. To, že sedíte rovně, ještě neznamená, že to je dobrý. Jasně. Dá. Existují na to takový speciální židle. To už je celý systém, že ty si vlastně sedíš a když se jako řekneš, že jsi takový unavený, tak se jako kdyby takový pololeh, poloset a celý ten to pracovní deska se s tobou naklopí. Jo, to je asi nejlepší řešení, kde tam jakoby ani to zatížení těch plotínek, ty svaly vlastně nějak nepřemáháte, takže vy si vlastně jak kdyby takový fakt pololeh, poloset, ten počítač máte ideálně prostě před sebou a tohle to jako funguje, akorát to je trošičku dražší. Pokud myslíte nějakou lepší variantu, jak to vyrobit, tak fajn. Trošičku dražší? Já si typu, že to bude tak 50 tisíc a vejš. To byla taková móda jeden čas, že se na to musí hrozně sedět, abyste byli zdraví. Není to úplně tak pravda, na tom míči je dobrý sedět třeba půl hodiny a potom už je dobrý zase dát pryč, protože jak se na něj sednete, půl hodiny se na to vydržíte třeba soustředit, nebo ty svaly nějak pracujou, pak se unavíte a najednou nemáte žádnou ochranu té páteře, ten systém nefunguje, co se tam jakože nahodil a tu páteř už vám tam nic nepovídá. Ten míč, když se na něj sedneš, tak na něj si sedáš z toho důvodu, aby si seděl rovně, ne? Proto aby se tam sedla a byl takhle na to. Předpokládám, že ty, co používají. To je taky fajn, jo? Aspoň nějaký ten pohyb. Zase třeba k té židli, ten pololeh, poloset je fajn, ale není tam to kardio. To kardio je docela důležitý, jinak to tělo prostě prakticky, tak jako jsou ty rakoviny a tak. Kardiovaskulární problémy a podobný. Máte skvělý dotazy, jo? Když se zvládne soustředit jako i na tu práci během té chůze, tak jako je to super. Ta chůze je jako hrozně přirozený pohyb. Ještě nějaký dotazy? Ano. Když se to dá zaaretovat ty židle, aby se to vyplo úplně ten systém, tak je to fajn. Pokud to nejde a celý den jako jsi tak jako na TT, tak na to není úplně dobrý. Jo. No jasně, jako čím jsi větší expert, tak tím si to můžeš víc povolit, ale na začátku bych to úplně, tam jako se nedá hnedka tu úplně nejvíc gumovou. Jo, tam hrozně jako kdyby záleží na tom, jestli ty svaly fungují nebo ne a jestli se chytnou. Protože spousta lidí se na to třeba sedne a vůbec nic se tady nestane, že by se to nějak zpevnilo. Jo, my všichni myslíš, že to je automatický. Dál? Aha. Kdyby šlo, tak nemám práci, ale. Kdyby se jako člověk sedl automaticky na něco, tak tady jako nestojím, že jo? No, můžete se podívat třeba na můj web, tam je i víc informací. Já většinou tak právě chodím do těch firm, kde to v těch firmách přímo nastavím pro ty lidi. Na tom pracovišti, anebo pak individuální lekce, které jako jsou samozřejmě výživnější pro toho člověka, ale chápu, že to je finančně náročnější. Všude. Já mám tým fyzioterapeutů, kteří takhle jako jsou schopní prostě dojet, kam je potřeba, když to bude třeba na 3 hodinky, tak už se to vyplatí. Ještě nějaký dotaz k tomu sezení? Já se zeptám vás, pomohlo vám to v něčem trošku se zamyslet, aspoň Filipe, co? Dobrý, víte, kam směřujete, OK. Ještě bych vám k tomu ráda řekla, pokud se sednete rovně, bude to pro vás nepříjemný. Nejste na to zvyklí, pokud tak nejste zvyklí sedět normálně, tak když si to zkusíte, tak vás za chvilku začnou bolet záda. Nicméně ta pozice je pro to tělo přirozená, tam jde o to, že právě jak jsem říkala, že tam se vytváří ty spazmy, tak i to, když se sednete rovně, tak je pro vás vlastně sport. Takže sice ne kardio, ale
když si sedneš rovně, tak jo, jo, tam jakoby musíte s tím tam trošku pracovat, protože pokud vy se sednete rovně a musíte tam přetahávat ty stuhlý síly toho, ty statiky, jak tam prostě to tělo už zatuho, tak to ty svaly musí prostě nějakým způsobem urvat, takže tam se to musí dřív rozhýbat, zmobilizovat, potom zastabilizovat. Je to takový trošičku věda. Že to jsem v životě neskoušela, vůbec se dokážu přesně, jak to funguje, že se nalepíš něco a to. Jako třeba takový ty tejpy, co se lepí, ty jsou fajn, ty dokážu nějakým způsobem ulevit a pomoct, když jsou problémy, že ten dotyčný umí si to používat. Ještě jsou dynasity, nějaký takový ty čočky, když chce mít člověk celý míč v kanceláři, tak má takovou tu čočku, jenom na kterou si může sednout na chvilku a zase jí dát pryč, což je super. Různý židle, ale podle mě nejlepší to cvičení. To vás, kdybyste to znali, ten pocit, když si zacvičíte, tak najednou si sednete a sedíte rovně a je vám to příjemný. Dá se to zažít. Co? No, nebo lehnout, no, vlastně. Nebo vůbec nevstávat, že jo, můžete zůstat doma. Tak, já myslím, že máme už 30 minut přesně. Tak já vám taky děkuju.